Krásný den z Brna. Dnes vám představíme další novinku v naší nabídce. Rodinný dům o dispozici 8+2. Dům je dlouhodobě pronajímán a může se stát vaší chytrou investicí. Pojďte, mrkneme se spolu na něj. Tak jak to vidíte? Výjimečná chytrá investice nebo útulné rodinné bydlení? Líbí se vám? Tak na nic nečekejte a zavolejte, protože takový máme jen jeden. Váš rodinný realitní makléř Pavel Seidl, Remax Deluxe, Brno.